Takže čau, já vás vítám u dalšího videa. A v dnešním videu si teda vrhneme na ty brzdy. Takže jdeme se na to podívat. Takže já už jsem tak nějak začal, takže já si zvednu auto, povolím si kola, potom povolím třmeny, takže se rozdělají, tam se dají nové destičky, ale ještě předtím, než se to složí, tak to natřeme barvou, já to sami vzadu. Ale uděláme to tak, že uděláme jednu stranu a pak druhou. To znamená, že tady ta celá strana teď bude vyset. A zároveň si asi uděláme i ten prv na dveře. Ale to vám všechno ukážu později. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't. Takže auto máme zvedle, předek i zadek. A lidi, já jsem si ještě uvědomil jednu věc. Já sice mám stříkat tady ještě ten kousek do černé, jak jsou Prahy, ale musím sundat toto, tady ten podběh. Ale není to hlavně kvůli tomu, ale kvůli tomu, že ještě chci zatřít tady prostě všechny ty nosníky a toto v celé, taky tím gumové svátem. Takže to je další taková věc, co jsem zkomplikoval. Takže já tohle ještě sundám a podívám se hlavně tam ze spoda. Takže lidi, já mám teda očištěné trošku od té hlíny, ještě tady to přejedu. Tady jsem to musel trošku vybrousit, tady ten zbytek a ještě ze spoda. No a co mě čeká, já mám tady ještě ten černý tmel, tak tady tím tmelem přejedu tady ty sváry. A tady toto, tady ten spoj. A ještě to přelítnu tady, jak je prostě ta základovka. No potom, mezi tím, co mi to bude schnout, se pustím na brzdy. Takže v první řadě, než to začnu demontovat, tak potřebuju tady, aby šel tady ten třmen volně. Takže tady někde se vrazí šroubovák, zhruba. Nevím přesně kam, to tam nevidím. A takhle možná k tomuhle a táhnete jakoby k sobě. Jde o to, aby tahle destička chodila volně. A se zeptáte proč? Protože ten třmen právě musí jít volně dolů. Takže proto. Tady zezadu, tady je kurňa, nevím co, nějaký, myslím, že desítka šroub. Takže ten povolím. A tady je imbus. Tady je imbus. To se povolí jako první. Takže tady imbusovým šroubem povolíme tady a tady. Tím pádem třmen půjde dolů a pak si dáme toto. Tady tyhle ty dvě věci se budou natírat do žluté, tady do téhle barvy. Tu už mám koupenou, takže brzdy budou žluté. Takže lidi, jen tak v rychlovce. Bohužel jsem vybil mobil, takže jsem nestihl natáčet. Takže jsem to zatěsnil, nechávám to teďka schnout. Ponatíral jsem brzdy, ale bohužel tady jsem narazil na pár problémů. Ten první, že tady ten držák brzdiče je součástí těhlice, takže já nesundám. Další co, tak tady ten šroub vzadu, tam je tak debilně přirezlý, že prostě tu brzdu nevyměním. Takže já to nechci dojebat, radši to udělám na zvedáku v práci, protože tady v těchto podmínkách je to napitel. Takže třmeny jsem natřel. Takhle jak to vidíte, ale není to konečná, ještě si bude natírat zítra. A to samé i vzadu. A ještě jsem začal dělat prv na dveře. Já jsem to nějak jakoby nalepil a šel na druhou stranu a nalepil to na koncu. A mně se to hnedka začalo líbit, takže jsem to nechal tak, jak to bylo. A vzadu je 10 cm, tady 9,5 na výšku. Takže i to odpovídá. A toto už je teda zbroušeno, nachystané na barvu.
Samozřejmě, ještě si stříkají tady vnitřky taky. Teď si vezme taky ty hrany. Když to tak vezmu, tak tady to je prostě vidět, že... Když to vezmu, tak tady to je vidět, že prostě tady uvnitř se ten musí taky stříknout. Tady je to to samé, takže taky zevnitř se to zastříkne. Takže ta hrana půjde normálně, ten pruh půjde, ale jenom po ty přední dveře. Ten blatník, ten se nebude dělat. No a tady ještě buben. Takže, říkám, to má takovou jakoby nazelenou barvu, ale je to kvůli tomu, že to je první vrstva. A zítra bych chtěl už valit druhou. Já akorát nevím, kdy se pustím tady do toho pruhu, protože... to budu muset pootvírat dveře a všechno lakovat zvlášť, takže tam uvidím. Já si doufám, že se do toho brzo taky pustím. No a za dnešek to teda je všecko. Zítra bychom se snad mohli ponatírat tady ty vnitřky ještě znovu. Něco, co tady chybí. Třeba tady teplej zrovna, tady třeba je ještě kousiček, tady by to chtěli zatřít, tady něco. Takže to bychom ještě pozatírali, ale hlavně ze předu a ze zadu. Ale hlavně ten předek, takže toto mě čeká jakoby zítra, tady toto všechno prostě pozatírat na černo. No a jak by to bylo zatřené, tak by se ještě udělala jedna ta vrstva tady tohle. Nechal by se to uschnout a další den už bych to posadil na kola. Takže mám ponatírané všecko. Takže paráda. Samozřejmě i ze spoda. Tady jako takový ty detaily, to neřešte, jo, to je nic. Jako trošku toho tam neubíde. No a já se teď jdu vrhnout na to brzdy. Takže druhou vrstvu brzdy, barvy máme natřené. Natřené auto je taky. Tím pádem jsem tady skončil. Zítra, až to uschne pořádně, tak se to zhodí na kola a udělá se druhá strana. Takže další den máme všechno uschlo. Teď se tu zavazí, že? No, takže já si to dneska nasadím podběhy, nasadím kola a vrhneme se na druhou stranu. Takže brzdy máme obroušené, jak předek, tak zadek. Tady už to máme v základu zatřený, takže zase jak včera. Necháme uschnout a zítra to přetřeme tím černým gumosvětem. A jinak tady jsem to vzal taky po té hraně nahoru. Takže toto, jo, toto už mám odmaštěný, takže já si to teď přetřu barvou. Já se jako včera, tady toto, tu hranu a man. In number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go. And
Takže už máme další den. Na brzdách je další vrstva, vnitřky jsme ponatírali a vybrousil se tady ten pruh. Já teda zítra to postavím na kolo, hodí se tam podběh a půjdu si to pomaličku chystat. No a ještě mě samozřejmě čeká zalakovat tady tohle do černá, ale to naštěstí je kousek, takže to si udělám někde venku. Takže máme další den. Já už jsem začal, takže auto jsem postavil na kola. Oblepil jsem si dveře, takže se tady budou stříkat ty pruhy. A jsem malé na druhé straně. Takže tady. Takže takhle ten pruh půjde a dozadu. Blatníky si dělat nebudou. A ještě co si uděláme, tak si vyměníme blinkry. Tady tyhle. S mohevkama. Takže začíná. Takže tady místo tady těchto půjdou tyhle. Myslím, že to bude možná hezčí. Takže já se jdu pustit napřed do stříkání a potom si uděláme tyhle ty blinkry. Takže první vrstvu máme za sebou. Počkáme tak 20 minut a budeme pokračovat. Takže lidi, mám aj druhou vrstvu a nasadil jsem ty blinkry. Takže já zase budu říkám, že paráda. Takže je tam nechám. Takže lidi, máme to hotové, všechno, co bylo potřeba, to znamená nalakovaný. Prostě, co bylo potřeba, se udělalo. Ale ještě mám jednu věc na auto, kterou už mám tady. Ale musím sundat toto. No a až to budu sundané, tak vám to teprve ukážu, co to je. Takže deklo je důle. Takhle to vypadá tu kapotu. A já jsem pořídil tohle. To koženka přímo na předek kapoty. Daroval mi kamarád, který mě sleduje na internetu. Takže jsem říkal, že bych ho využil, takže já si ho teď hodím na ten předek, tady jakoby na toto. Takže jdeme na to. Takže lidi, já zase říkám super. To je docela paráda, jako. Nevypadá to tak zle, jak jsem si myslel. Uvidíme, co to bude dělat za jízdy, no. Je pořádně stažený, všecko. No a tady ty blbosti odložím bokem, kdyby náhodou někdo s tím měl problém, tak já to tam můžu vrátit. Ale zatím dobrý, zatím bych to tak nechal. Takže ještě auto je nastříkané, tak jak bylo potřeba, takže vám ho ukážu.
vidět, ještě jsem nalepil logo, takže taky žnutý. No a v příštím videu bychom si snad auto mohli umýt. V příštím videu bychom si buď auto uměli. A hlavně vysáli uvnitř. Třeli ten prák a všecko, to je vidět tam. A teď si asi říkáte, jestli je to konec. Není. Ještě se má dělat střecha a kapota. Ale bohužel tyto věci se budou dělat úplně až někdy úplně později, takže teďka vůbec. A co vlastně následuje teďka? Mě čekají kola, to je první věc. A druhá věc, ale nevím to jistě, ale údajně podvozek. Ten se v nejbližší době má objednat a teoreticky by si měl nasadit na auto. Já to teda doma dělat nebudu, což mě mrzí, ale bohužel, ukecali mě v práci, že to udělají radši oni, že já tam neudělám nějakou chybu, nevím konkrétně, co ti mysleli. Takže podvozek se bude dělat jinde, ale samozřejmě už dopředu jenom říkám, že než se tam nasadí, tak tu změříme tu světlou výšku přední části i zadní a zjistíme, jak konkrétně je to vysoký a jak to bude po podvozku vysoký. Já jen teda doufám, že nebudu muset škrkat všude, ale uvidíme. A každopádně kola jsou taky zamluvený, nachystaný, ale taky se na ní bude dělat, takže to samozřejmě všecko až v dalším videu. No a tímhle tím bych to ukončil, všechno, co bylo potřeba, tak jsme udělali. Auto je teda kompletně poskládané, aby jezdilo, takže už je to všecko. A uvidíme, jak co a jak bude dál. Tímto se s vámi jakoby loučím a u dalšího videa se mějte, takže čau.